Nazdar, dámy a pánové, u hry a kultovky Resident Evil 7, Biohazard. Minule jsme byli u DLCčka, u kterého se mi nedařilo tak, jak mělo. A jsem to nechápal, protože tam jde o to, aby byly různé hádanky a cipárny kolem toho a dozvědět se prostě, co přesně máš udělat. A já jsem zjistil, že jsem tam udělal hodně chyb z důvodu, že jak tam byla Margarita, a pokaždé se rozčilovala, stékala se a tu. Já anglicky moc neumím, takže jsem moc tomu nerozuměl. Pár slovíček, jo, co řekla. No a pak jsem pochopil, co tam je ta chyba. A ta chyba byla to, že pokaždé, co přijde, musí ty věci být na stejném místě. Jinak ona si to všimne a zabije mě. To byla ta chyba, co jsem udělal a urobil. Nazdar, Luky. Tak snad dneska, no, kafíčko, jsem se dal trošku do pucu. A zkusíme teda to konečně už zvládnout. Chtěl bych to dokončit. Tak uvidíme, jako načítá to vždycky dlouho u Residentů, u dalších takových her. Nesnaším to dlouho načítání, nesnaším. Ale co se dá dělat, no, tak od toho to je, no. Tu máme žíčku hned na začátek. I gotta do something. Vezmeme si žičku. Nejde to klasického dělat. To nás sere. Ale jo, jde. Skvělý. Máme žičku. Prohlédneme si. A máme tu jabko. Máme lampu. Kurva, ne. Já zapomněl, jaké to tam bylo.
Počkej, jestli si pamatuju dobře. Tak asi ne. Nám to nechce pustit. Že by to bylo naopak. Tak a takhle. Yes. To máme. Ale počkej, co to tu máme? Aha, na to jsem zapomněl minule. Knife. To je super. Máme nůž. Tak, a tady máme něco vložit. Tu se k tomu nedostaneme. To mi je jasné. Tu též ne. Tu nic není. Tady máme nějaký klíč, který potom musíme to. Je mi jasné, že musíme udělat asi ten obraz, protože tady chybí třeba ten had. A to, i když to kapečku vypadá jako nějaká vidlička nebo něco, kurva. A tohle, počkat. No jasně. Ale jak to dělat, kurva? Vidíte ten far? Přímo. Kurva, proč to nejde? Ne. Nejde to třeba žíčkou? Ne. Nože? Ne. My to musíme nějak oddělat, kurva. Na to přijdeme, nebojte se. Na to přijdeme. Ale já se schválně dívám ještě kolem sebe, protože jako minule jsem byl už hodně ožralý. Znáte mě. A pak jsem, kurva, udělal tolik chyb, že mě to sralo. Tu máme nějaké psání. Když tak si to přečtěte, já anglicky neumím, takže... A to je škoda, jakože anglicky neumím. Měl bych s tím něco urobit. OK, když tak si to stopněte. Co tu máme dalšího? To musíme nějak oddělat. Co to tu máme? A nějaká mrtvá krysa. Olala. Mrtvá krysa. Musíme se dívat všude, protože to může být kdekoliv, cokoliv schované. Medusa and serpent. Jasné, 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 jasné. Počkej, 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 počkej. Takže tu asi nic zatím. Doufám, že tu nevletí Margarit. Vím, že tady nic není. Ani tu nic není. Tu máme asi ten zapalovač, co jsme minulé to, tak to si vezmu. Jo. Když to vezmeme, tak Margarit tu vletí. A my potřebujeme něco, čím bychom to oddělali. No jasné. Tady to zatím necháme. Protože přiletí Margarit.
A jde to zavřít potom? Jde. Ona přijde, ale tu nic nezjistí, protože tu všechno je na místě. Tam je na místě. Takže schválně, jak přijde, tak co zjistí? Tam jsem to nechal oddělat. Jak se jmenuje? Tam jsem to nechal ty zadělané. Back, jo, pojď tu, čubino. Tam to je ty šuplíky v klidu, zadělané, neotevíral jsem je. Tam to je zadělané, takže nic nezjistí. O. Oh. Seems in order. Come on now, eat up. I made that just for you. Nazdar, Margarid. Máš krásný ošklivý úsměv. Krásný ošklivý úsměv. To jsem teď tak jenom plácl. OK. Očividně odešla. Snad už nepřijde. Tady mám podle obrazu, to bude tady, jak splál. Nic. Počkej, takže to je naopak. Takže zkusíme to tak. A tak, ej, kurva. Nic? To si děláš prdel. Tak tam dáme podle toho, jak to mělo být. Necháme to tak, jak to tam bylo. Tak. Udáme ten obraz. Shit. I'm not touching that. Počkej. Jak to položit? Ne, ne. Shit. I'm not touching that. To dáme zpátky, aby si Margarit nevšimla. Nepotřebujeme. Tu je to zadělané. Podíváme se na ty hodiny. 12:05. Velká ta a malá tam.
počkej. Počkej, ale já bych to měl spíš přidat. Přidal jsem tam tu ručičku. Jo, a my ještě musíme jednu ručičku. Ne? Ne. Co blbnu. Tak. Moment. Kurva. Ne! Kurva, jsem ty... Já jsem zapomněl tu ručičku, ale to snad si to nevšimne, kurva. Yes, to jsme chtěli. Ten vaříč. Don't that just smell like heaven? I made it specially for you. Díky, Margaret. Someone been in here? Oh, something ain't right. Nic, či... Just my imagination. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you. Margarit si to čele nevšimla, takže... Super, to jsme chtěli. Who the fuck are these people? Ty píčo, no tak to bylo dobré. Tak, jdeme na to. Předem si vezmu světlo. Tím to už snad oděláme, no jasné. Vaříč, to jsem chtěl. Ty vole, jak to dělat, ty vole? Ne, nic. Ale čím to dělat? Tu máme dát asi světlo. Tak. Tu máme to, ale ještě bych spíš... Tu meduzu vím, jak to, ale... A nějak to vymyslíme, čede. Vidíte ty, ten konec? Ale kurva, jak to natočit? Jo. Yes! Hada máme.
Hada máme. Ale potřebujeme ten věšák, kurva. Jak ho dělat do píči? To je zahadou. Dokud neuděláme to. Ale kurva. To máme tady. Počkej, co tu mám? Jo. Lek. Zkombinovat s tímhle. Počkat. My musíme to tu dát. Já jsem debil. To tu dáme. Ne! Jsem blbec. A to zapalíme. Do píči! Do prdele! Nazdar, kurva, já jsem už byl posraný, ty piče, abys to nevšimla. Serej, že se musím asi neochutnal trošku jejího jídla. Te kurvičky. Chod do piči. Na co tu vývrtku ale máme, ty vole? To by mě kurva zajímalo. Že bychom to oddělali tady tímhle? Yes! To bychom měli. Ty vole, já jsem úplně z toho vytíkány, ty vole, čede. Naopak. Kurva, to má být naopak. To mě nase... Píčo! Kurva. Ne. Kurva. Ne, kurva. Pičo, ty ta skladačka mě sere, pičo.
Tu máme toho hada. To chápu. A musíme to tak natočit, aby to kurva pasovalo, že? Ne! Pičo, kurva. Mě z toho jebne! Prvá skladačka. Počkej. Nemáme nic spíš tu. A to je asi blbost. No, tady nás to nepustí. Kurva! Kurva, tam to vrže jak kurva Margaret. Kurva s Jackem asi provádějí. Přesně tak. Fuj, kurva, já bych ani do ní nevlez. Se divím Jackovi. Je to taká zrudička. Zrud. Kurva, ale pičo. Už mě to začíná srat. Skurvená skladačka. Pičo. Mé nervy. Pičo, to je úplně naopak. Kurva, tam fakt asi vržou na té posteli, pičo, dupou. Kurva. Ale ty vole, to vůbec ani... Jako tady na vrchu jo, ale... Počkej, čede. Kurva, já tu nevidím ani piču. Počkej. Nemám něco k tomu přidělat? Ne. Protože čede, normálně. Logicky. No ty to neslyšíš, že to vrže? Margaret tam dupe s Jackem, vole. S Jackem Sparrowem. Počkej. Tu máme jenom dvě, ty. Ne, tu máme další. Co když bysme tam... A kde potom dám světlo? Píčo, co jsem z toho udělal? Kde to potom pověsí to světlo? Kurva. Píčo. Píčo. Asi jsem už neudělal chybu. Do píči. Možná ne. Pičo, ale jak to mám nahanout, kurva? Tu máme haďoura. Ne mého haďoura, ale... Pičo, mě z toho jebne z té skladačky. Fakt, čede, mě jebne. Něco tu je špatně. Jo tak. Ale musí to být na placato. Pičo. Slyšíte to? Furt tu vrže. Pičo, kurva.
Počkej, nějak to musíme dobře nahnout. Ale na stranu... Yes! Ale teď si dám pauzu. Teď si dám kurva pauzu. Pičo. Takže teď víš, co je nejhorší? Margarit. To nestihnu. Piče, skurve. Já si dám ale cigáru na to, ty vlčede. Víte, co je nejhorší teď? Že pokud se mi to povede, tak to musím rozdělit. A kde dám to světlo? Teď to bude to pravé drama, pravý horůrek, kurva. Teď se mi třeba otevře klíč. Teď na mě asi vletí Margarit. Protože to nestihnu, ty vole, čede, to nestihnu. Ještě tam máme další DLCčka. A máme z velké části urobeno prostě všecko. Teď je to finále, kdy prostě Margarit po mě asi vjede a bude mě chtít. Bo jí Jack nestačil. Pořádně. A to se vůbec nebude mi líbit ani vám. To bude prdel. Dejte mi sekundečku, já si jenom odskočím. Nemalou. Jdu si pro na tu svoji klobásu. Na hajzl. Abych byl připraven na tu Margarit. Jsem zpátky, čede. Počkejte chvíličku, menší chvíličku. Vy čubiny. Šel jsem si pro pár věcí pro monster a jedno pívečko celá, nebo celý já. Tak a teď přijde to pravé finále tady toho DLC, aspoň z té části je, no. Který bude trošku dost zajímavý, jak budu zdrát před Margarit, asi.
Dáme si ločka. Na pevné nervy. Dneska jsem se testoval. Čede. A jsem zase negativní. Kurva, shit. Jsem negativní zase. To je škoda. Já bych bral takový ten covidáček, lehký průběh. Aspoň bych byl doma. No. A jdeme? A jdeme, jdeme, jdeme na to finále. Na ty nervy. To nejde rozdělit. To nejde rozdělit. Shit. Do piče. Ne. Pomoc. Quick, quick. Use your head. Pomoc. Margarit! Nech mě, Margarit! Dal si ločka! Nech mě! Steká se furt. Vidíte ji? Ale ona tu nevleze. Hledá mě. Chcete, abych tam vlezl za ní? A trošku se s ní pomazlil? Když tak napíšte. Když tak to napíšte. Nebudeme... Margarit! Ahoj! Ty kurva! Ty kurva, chcipni! Ahoj, Margarit! Těšilo mě! Lez tam o piči! Taky fucker, no! Piču tu vidím! Piču tu vidím! Čede, zvládli jsme to! Na co se teď vrhneme, kurva? Pardon. Asi se podíváme na to Nightmare. Jdeme na to. Margaret jsme zvládli. I když to trvalo, než jsem jí dal, než jsem to zvládl, než jsem to pochopil, co se tam všechno má dělat a jak to má být. No. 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 Tak jsme to zvládli. A jdeme dál. Už jsem měl totálně mokro ve svých trenkách. Měl jsem mokro ve svých trenkách. Ano, ano. Totálně udělaný jsem byl. Totálně jsem se udělal nad Margarit. A pomalíčku se stalo, že kdybych se ještě lékl jednou, tak bych měl tu hnědku, kurva, na zadku.
No. Tak co tu máme? Jo, tak my máme na výběr. Oh yeah. Na výběr. A máme jen 1000. To je špatné. Ale co si vybereme? Tak určitě si vezmeme brokádu. Granátomet. Nějakou tu lahvínku. Jo, to si můžeme vzít všecko. Ale my můžeme aj vlastně upgradeovat. Aby jsme byli efektivnější. No, ale otázka, dívejte se. Teď máme tu brokádu. A nemáme do toho moc munice. To je špatné. Takže určitě... Ty počkej, Shogun. To si vezmeme. To si vezmeme. Určitě si vezmeme jich hodně. Protože kurva. To si vezmu. Teď se to podíváme. Máme tu tolik. No. 4 tady. A 12 tady. To je šlabé, kurva. Vezmeme si ještě jednu lahvinu pro jistotu. Dáme si nějakou tu municiu, dáme. Protože se může hodit. A dáme víc. Už ne... A už jsme vyprchali. Jo, a knajfa, tam nám, ta je zadarmo. Aspoň, že máme tu municiu, kurva. Co to tu máme? Cože? O 5 hodin. What the fuck? Aha. Že my se máme rychle dostat někuď. Nejde. No zvědavý, kdy narazíme na nějakou šulina. Kde máme to první šulina na holení? Už ho slyšíme. Tu nic nemá. Tu je! Nazdar! Ale nazdar! Píčus! Musíme spěchat, kurva. Ej, ty smrde! Ty! Šuline, kurva, daj! Pičo! Kde ten čulí zmizel? Tu si! Ale! To ti nestačí? Chod do piči! Smrde! Tu nic. Ty jsi ještě přežil! Jo, když ho netrefíme do hete! Da! Kurva! A šajze! Píča! Kurva! Ne! Vy zmrdi! Chcípěte! Ne! Ne! To nebyl moc dobrý začátek, kurva! Ajajajajaj! No pojď. To nejde strefit? Já myslím, že jo. Yes. Ty, to jsou šulini. Oni toho víc vydrží.
Oni toho víc vydrží do piči. OK, no. Tak to asi tu není plán. Tu nic? Ti šulíni za mnou půjdou, to je jasné. No jasné, že kurva jdou za mnou jak šulíni pojebaní. Jo jo, to se jim líbí, ty vole. Kurva. Ty mám! Šulíni pojebaní. Ještě mi chybí něco asi. Jep. Ty vole! Tu nic nejde. Dobré, tak jdeme pryč. Jde vidět, že mají hodně životu. Ty vole, ale nějak musíš zabít, ty vole, to není možné, že... Co kdybych je podpálil? Varing? Defekt? What the fuck? What the fuck? Yes! Šulín! Ente, ty ti máš palíky, čuráčku! Teď čurák! To je nějak odpočítává. To se mi nelíbí. To se mi kurva nelíbí. Pojď, pojď. Odboukne ho to? Ty čuráku jeden. A ho to nezabije. A jo, zabije. Yes. Oh yeah. O, zase čurák, tady se... O, plazivec. Ty plazivec. Kurva. Zmrde! A ne. Pičo, ty si nedáš pokoj? Kurva. Já se musím ulečit. No piče. Tam, tak to je dost zapeklité. Skoro 9700. To moc velký. Ne. No. Tak to zkusíme znovu. Takže brokovnica je trošku jenom zdrží. Takže si koupíme tohle. Nějakou tu lékárničku. Navíc bude se mě zajít. Jde vidět, že fakt je tohle totálně likviduje. A to je super. Hmm.
Kurva, hned za začátku, kurva, mrdavec. Chcípni. Ty ještě se jíbeš? Jebane. Na tebe, kurva! Ty zmrde! Pičo. Ano, piči. Ten mi tu chyběl. Pojď sem. No půjča! Pičo, já nemám přebíto. Ty ještě žiješ? Ty pičo, kolik vás tu je? Kurva, ale no tak. Jo, aha. Maximálně jít si vzít nějaké ty šroty. A... ty jsi ještě přežil, jo? Jo, tak, ty mi nedáš pokoj. Pičo! Počkej, abych se mohl aspoň léčit, ne? Pičo. Pičo. Vy jste úplně jebnutí, ty vole. Pardon. I'm not dying down here. Jo, tak.
Jestli to zvládnu. Pičo. Keep it together. Zbytečné. No jasné, hned do začátku. A je, je. No jasné, že já se zabiju hned na... Místo abych klekl. Tak pičo. No jasné. Furt to samé. Dokola. Oj, oj, oj. Kurva. Tu se nedostaneme. To jde o to nazbírat co nejvíc těch, jo. Uni! Defect Jack. Čtyřicet sekund, jo? Tu máme aj Jacka. Sparrowa. Aha. Jacku, ahoj! What's the matter, son? You out of ammo? Ty čuráku jeden. Ten nám to nedaruje. Ten nám to kurva nedaruje.
To je zmrt. Skože to není ten, jaká vybuž. To je zmrt. Pičo. To je zmrt. A Jack je mrtvý! Jack je mrtvý! Oh Tak jo. A my se ale musíme olečit. Co teď bude, Margarit? Nebo Lukas? Ale. Ale, nazdar! Kurva, já bych se už tu chtěl dostat odsud. Fuck.
Takže margarit ne. Jenom tady ti hňupy. Skurvení. To se mi páčí. Defekt. Jež, tu něco přijde. Ne. Ne. Kdo? Kdo to kurva bude? Vezmu si do toho a ještě do toho a jednu lékárničku. Ty vole. Kdo to bude? Ajajaj, kurva, vyšuliny. Jo je. Kdo pak nám to přijde? Do... Kde? A kdy? Tady ty něco přijde. Já si dám stopando. Aha, ten tu přijde, hovado. Tohle hovado tu přijde. Už tu mi je to jasný. Kterého vada tu přijde. No pojď. No pojď. A je dole smrt. Oh yeah.
I want to go home. Kurva, furt to nejde. Jo. Tak pojď. What is up with this fucking house? Takže to jsou také závody. Závody na skár. OK. Jasné, jasné. No. Tak ten Nightmare jsme vyzkoušeli, čede. No. Aha, narozeniny, jo, to známe. To jsou narozeniny vlastně, toho hňupa. No nic, tady tohle zakončíme, udělali jsme tu Margarit, zahráli jsme si kurva likvidování těch černých zrůdy zrůd a tuž pro tenhle, nebo tuhle epizodu to dneska stačí, tak se mějte, čus.